Je rušné páteční ráno v uspěchaném africkém městě Nairobi. V tom vzduchem otřásla masivní exploze. U amerického velvyslanectví vybuchla obrovská bomba. Úplně zničila 7podlažní budovu a způsobila ohromné škody. Nejhorší teroristické zvěrstvo, které kdy zasáhlo africký kontinent, pohřbilo stovky a zranilo tisíce lidí. Pomocí špičkové počítačové simulace teď odhalíme, co se vlastně stalo a kdo byl za touto děsivou brutalitou. Nehody se nestávají jen tak. Jsou řetězem kritických událostí. Odhalme, co rozhodovalo v posledních okamžicích. Televize Nova uvádí vteřiny před katastrofou. Bombový atentát na velvyslanectví Spojených států. Afrika. Kenya. Nairobi. Pulzující srdce východu střední Afriky. Je to jedno z největších měst v oblasti. Tady se východ setkává se západem. Tady se 2 miliony lidí z celé Afriky mísí s ostatním světem. Město je ohniskem etnických napětí. Kolem jsou některé z nejproblematičtějších států východní Afriky. Válečníci ze Somálska, bojovníci hnutí odporu z Ugandy, emigranti z Rwandy a oběti hladomoru z Etiopie a Súdán. Všichni pohromadě v tomto tavícím kotli různých znesvářených stran. V roce 1998 je americkou velvyslankyní v Keni Prudence Bushnellová. Je si dobře vědoma problémů v oblasti. Muslimové, křesťani, hindové, židi a obrovský počet nejrůznějších skupin lidí. A já jsem to vždycky brala jako Casablanku. Velvyslankyně Bushnellová pracuje tady na velvyslanectví Spojených států v centru Nairobi. Jako všechny americké ambasády je i tato postavena tak, aby byla odolná. Zdi jsou ze železobetonu. Má 5 nadzemních podlaží, podzemní parkoviště a může odolat zemětřesení. Je to největší velvyslanectví Spojených států v oblasti. Hned vedle je 7podlažní administrativní budova, která s velvyslanectvím nemá nic společného. Říká se jí Dům u Fundy a každý den tu pracuje téměř 400 Kenianů. Nad tím vším se tyčí Cooperative Bank s 21 podlažími jako význačný místní orientační bod. 7. srpna 1998. Je 7 hodin 15 minut a George Mimba se loučí se svou ženou Nancy. Je správcem počítačů na velvyslanectví Spojených států a dnes letí na konferenci o informačních technologiích do jiné části Afriky. Těším se na tu konferenci. Je to dobrá příležitost setkat se se svými systémovými protějšky, vyměnit si nápady, promluvit si o problémech, poznat nové lidi. On i jeho žena Nancy doufají, že si brzy pořídí rodinu a on se těší na její úsměv, až jí přiveze dárek. Ona ví, že jí musím něco přivést. Nežádá mě o to, ale já vím, že je to moje povinnost. Aspoň něco jí přivést. Ale než odjede, musí se zastavit na velvyslanectví a vyřídit ještě na poslední chvíli nějaké e-maily. Na kraji Nairobi nasedají 2 muži do nákladňáku, který vyjíždí z obyčejného domu na předměstí. Jejich cílem je americké velvyslanectví. V 9 hodin 30 minut se ulice kolem velvyslanectví zaplňují. V zadní části velvyslanectví je na svém místě člen ostrahy Joeš Okindou. Hlídá zadní bránu. Necítí se moc dobře. Cítil jsem se unavený a napadlo mě, že bych neměl chodit do práce. Pak jsem to promyslel a řekl jsem si, proč bych nešel, když nepůjdu, nebudu jíst. Joeš má klíč od zadní brány velvyslanectví. Přední je závora, která brání autům vjet přímo do vchodu. Joeš je překvapen, když vidí, že velvyslankyně Prudence Bushnellová odchází tak brzy. Dobré ráno, Joeši. Jede na schůzku do výškové budovy Cooperative Bank naproti. Joeš za nimi zamyká bránu. Nákladní vůz si razí cestu v hustém provozu.
Projíždí sítí silnic kolem centra Nairobi a dostane se na široký kruhový objezd, kde odbočuje na silnici vedoucí k velvyslanectví. Zařadí se do levého pruhu, je připraven odbočit. Za 5:10 uvnitř domu u fundy vedle velvyslanectví výkupce kovového šrotu Seminjana míří ke své kanceláři v prvním patře. Tohle je jedno z několika zaměstnání, které musí dělat, aby uživil svou ženu a 3 děti. Nevšimne si Rose rozvážející čaj, když jí míjí. Větší starost mu dělá důležitá schůzka, kterou má dnes před sebou. Šel jsem dát udělat nějaké fotokopie a vyřídil jsem další pochůzky pro kancelář, protože v 10 hodin jsme měli obchodní poradu. Nahoře ve výškové budově kooperativy sedí Prudence Bushnellová a sleduje schůzku keňského ministra obchodu se svými 2 kolegy. To všechno patří k práci amerického velvyslance. 10:10. Nákladní vůz odbočuje vlevo a jede posledních 715 metrů k velvyslanectví. U dalšího kruhového objezdu. Tam správce počítačů George Mimba míří ke své kanceláři. Dobrý den. Ahoj, Georgie. Ahoj, Lucy. Naschle. Naschledanou. Cestou narazí na svou kamarádku Lucy, která ho chce požádat o laskavost. Ví, že George jede do zahraničí a chce, aby jí v té oblasti, do které jede, koupil určité šaty. Ale tohle ti sluší, ne? Děkuju. Polichocená Lucy ho prosí, aby jí ty šaty stejně přivezl. George řekne, že se pokusí, ale nemůže nic slíbit. Konečně si sedá, aby napsal jediný poslední e-mail. Když ho píše, dorazí nákladní vůz k velvyslanectví. Vyjede z hlavní silnice a bezohledně jede po vedlejší a těsně mine auto v protisměru, když zamíří k zadní bráně. Joash je u brány s klíčem v kapse. Když vidí, jak k němu rychle jede nákladní auto, ví, že se něco děje. Ze sedadla spolujezdce nákladňáku vyskočí muž a křičí na strážného, aby bránu otevřel. Joash se ho snaží zastavit. Řekne, že nemá klíč od brány, i když ho má v kapse, a že musí někomu zavolat, aby ho přinesl. Joash říká, že si zavolá o klíč. Využije příležitosti a zavolá o pomoc rádiem velvyslanectví. Haló, základno, kontrolní stanoviště. Ale z druhého konce linky nedostává odpověď, kterou čeká. Haló. Muž, kterému volá, si myslí, že je to legrace a řekne mu, aby uvolnil síť. Muž z nákladního auta se vrací k řidiči a začne s ním mluvit. Neuvědomují si, že Joash slyší, co říkají. Ten chlap mluvil s řidičem a řekl mu, on nemá klíče, promluv s ním klidně a jestli odmítne, použij pistoli. Teď Joash ví, že je to útok na velvyslanectví. 10:39. U zadní brány amerického velvyslanectví v Nairobi se vyvíjí nebezpečná situace. Strážný Joash Okindou si uvědomí, že muži, kteří stojí proti němu, ho chtějí zabít. Uteč! Řidič vytáhne zbraň. Jeho komplic hodí granát. George si myslí, že slyšel slabší zemětřesení. Co to bylo? To je zemětřesení. Když vybuchují granáty, spěchá se mi k oknu, aby se podíval, co se děje. Nahoře ve věži kooperativ Bank rány přeruší schůzku Prudence Bushnellové. George váhá, jestli má dopsat e-mail nebo jít za ostatními k zadnímu oknu velvyslanectví. George, Sammy, Prudence. Jen 3 ze 100 lidí, které rány vyplašily. Řidič vjede nákladním vozem přímo na plot. Když dorazí záchranáři, je před nimi výjev naprosté hrůzy. Síla mohutného výbuchu způsobila, že se dům u fundy zřítil k zemi. Stovky kenských civilistů, kteří nemají s velvyslanectvím vůbec nic společného, byly zabity nebo těžce zraněny. Vedle, nahoře ve věži Cooperative Bank, se Prudence Bushnellová probrala k vědomí.
pomůže dostat zraněné kolegy z místnosti a odchází do přízemí. Když Prudence doklopítá dolů nekonečným schodištěm, vidí všude skrvavené a zraněné lidi. Říkala jsem si, jen se musím dostat z téhle budovy a zpátky na svou ambasádu a bude to dobré. Ale když vyjde ven, uvědomí si, že to přeci jen dobré nebude. Viděla jsem kusy skla, skroucenou ocel a pak ohřelou mrtvolu toho, co kdysi bylo člověkem. A to mě přimělo vzhlédnout a vidím zadní část svého velvyslanectví, která tam není. Přímo v sousedství lidi horečně prohrabávají tuny sutin v zoufalém pokusu zachránit oběti, které zasypal zřícený dům. Pod sutinami zapálí výkupce kovového šrotu Semňana zápalku. Zjistí, že je uvězněný ve vzduchové kapse pouhý 1 metr čtvereční. Uvědomí si, že se dům zřítil a že on sám teď leží pod stovkami tun suti. Má zlomené nohy a jen schodiště zabránilo tomu, že ho to nerozmačkalo. Hlavou se mi o překod honily myšlenky. Jestli tohle přežiju, jak budu žít se zlomenou nohou? Co bude s mými dětmi? V přední části velvyslanectví se probírá George Mimba. Je otřesený a naprosto zmatený. Nevíte, kde jste? Nevíte, co se stalo? Jen tam prostě jste. V dýmu a prachu nemá tušení, kterým směrem jít. Jenom ví, že se musí dostat ven. V šeru se vynoří tvář, kterou George poznává. Můj velmi dobrý kamarád. Chodíme každý pátek do restaurace, pobavit se, posedět a popovídat si. George se pokusí vytáhnout svého přítele ze sutin. Ale kamarádova hlava mu v hrůze vypadne z rukou. Otřesný zážitek vyvede George z míry. Říkám si, všichni tady zemřeme. A tak je nutné pokusit se uniknout. Nemá cenu snažit se žít s takovou bolestí a nejlepší bude zemřít. George patří ke kmeni Luo, kde věří, že máte-li uznat, že někdo zemřel, musíte vidět jeho tělo. Takže v tomto stavu zmatení má teď George jediný zájem. Dostat své tělo na místo, kde ho může najít jeho otec. Mám svého otce tak rád, že jsem skutečně chtěl, mám-li umřít, aby viděl mé tělo nedotčené a uvěřil, tohle je můj syn a je mrtvý. Konečně se dostane ke kraji budovy. Dole vidí peklo. Ze své pozice v prvním patře vidí ten zmatek všude kolem. Buď přišel konec světa, nebo vybombardovali celé Nairobi. Otřesený, zmatený a přesvědčený, že se velvyslanectví brzy zřítí, se George rozhodne, že může udělat jen jediné. Zavře oči a vrhne se ven z domu. Zatímco ti, kdo přežili omámení, klopítají kolem trosek výbuchem zničených budov v Nairobi, začíná být jasné, že to nebyla ojedinělá událost. Přeji vám dobrý den. Přinášíme zprávy o masivních explozích, ke kterým došlo dnes ráno u dvou velvyslanectví Spojených států ve východní Africe. Velvyslanectví USA v Nairobi v Keni bylo vážně poškozeno. V Tanzánii byly podle svědků zničeny 2/3 velvyslanectví USA v Dar es Salaamu. Už je jasné, že je to koordinovaný útok na americkou půdu. Američané své území úplně uzavřou. Do obou velvyslanectví nesmí nikdo, kromě pomoci nejhůře zraněný. Uteč! V Nairobi je jedním z nich strážný Joash Okindo. I když přežil výbuch, zřícený dům u Fundy ho zavalil sutí a má na několika místech zlámané nohy.
Ležím tam, bylo velmi horko. Na hrudi jsem měl kameny a ležel jsem na zádech. V tom jsem si uvědomil, pro boha, mám zlomené nohy. Ochotné ruce ho vytáhnou ze sutin a nesou ho do bezpečí. Přenesou ho přes plot a odvezou do americké vojenské nemocnice v Německu. K sutinám zříceného domu u Fundy přispěchaly stovky do Nairobi dojíždějících keňských pracovníků, aby pomohli při záchranných pracích. Semiňána pod sutinami slyší, jak nad ním horečně pracují, ale úplně ztratil pojem o čase. Hodina mi připadala jako 5 hodin. Když člověk 15 minut neslyšel záchranáře, měl pocit, že uběhl celý den. Najednou slyší křik. Halo! Halo! Křičí žena, která přežila uvězněná v suti poblíž. Jmenuje se Rose. V domě u Fundy rozvážela čaj. Když se dům zřítil, připravovala čaj a celá se polila vařící vodou a opařila si obličej. Pomyslel jsem si, může tohle někdo přežít? George přežil pád bez vážných zranění, ale je stále v hlubokém šoku. Prožívá zlý sen. Myslel jsem, že jsem v jiném světě. Myslel jsem, že jsem zemřel. Nevěřím tomu, co slyším. Znamená to, že jsem přežil? Když začne vnímat tu zkázu kolem, uvědomí si, co musí udělat. Musí se vrátit do budovy a pomoct zraněným kolegům. Jsou to moji lidé. Nechal jsem v tom domě všechny, co znám. Musím tam jít. Vydá se zpátky do své zničené kanceláře. Halo, je tady někdo? Všude leží mrtvý. Halo, je tady někdo? Tohle určitě nikdo nepřežil. Je tady někdo? Sklíčený George se obrací k odchodu. Georgi? Ale v tom... Georgi! Halo? Slyšíte mě? Jo. Slyší hlas. Nějaká žena volá jeho jméno. Když tápe tmou, začne hmatem hledat živé, ale nahmatá jen nehybný klid mrtvých. Konečně se jeden z nich pohne. George, téměř udolaný dýmem, pomáhá svému zasaženému kolegovi z místnosti. Až později si uvědomí, že zachránil muže a ne ženu, která na něj volala. Nemůže se tam ale vrátit, protože schody se zřítily. Georgeův hrdinský čin byl zachycen na filmu. George dodnes nezná jméno ženy, která ho volala. Ta chvíle ho stále pronásleduje. Zvlášť při výročí výbuchu. Ten okamžik je jedním z těch, kterých se normálně děsím pokaždé, když přijde 7. srpen. Ten hlas zní teď velmi jasně. Georgi! Volala moje jméno. Georgi! Proč se mi musel nechat umřít? To je něco, co si nikdy neodpustím. 8. srpna 10 hodin 39 minut. 24 hodin po katastrofě se stovky záchranářů stále prohrabávají tunami suti a hledají živé. Našli se mi ho, který v suterénu volal o pomoc a záchranný tým k němu proráží tunel. Ale musí se tam dostat rychle. Sammy a Rose jsou pod zemí už víc než den. A Rose začíná ztrácet vědomí. Bude to dobré, lidi už jdou. Sammy dělá všechno, co může, aby ji povzbudil, zatímco se k ním prokopávají záchranáři. Ale je to vyčerpávající úsilí. Po 36 hodinách horečného kopání záchranáři konečně vniknou do díry, kde je Sammy uvězněn. Vezměte Rose, vezměte Rose. Vezměte Rose. Zachránit Rose je mnohem těžší. Je uvězněna mezi podzemním sejfem banky a výtahem.
To ji chránilo před padající sutí. Ale teď je kvůli tomu téměř nemožné dostat ji ven. Rose! Sammy ji volá, zatímco ho vytahují do bezpečí. Mluvili jsme spolu a já jí řekl, všechno je v pořádku. Já jdu a než uplyne hodina, i vy budete odsud pryč. Na nosítkách ho vynesou z díry a rychle odvážejí do nemocnice. Když ale Sammy ho vezou pryč, Rose je ještě uvězněna v troskách. Jejímu manželovi Lorenzovi řekl, že Rose ještě žije. Lorenz teď vytrvale drží osamělou hlídku u místa katastrofy. Ještě žije a oni se ji snaží dostat ven. Takže tady pořád čekáme, abychom viděli, jak ji vytáhnou. Trvá to ještě 3 dny, než se záchranáři konečně k Rose dostanou. Pak zjistí, že zemřela na svá zranění. Její tragický příběh vystihuje náladu chvíle. A celý národ truchlí pro Rose. Ve dnech po katastrofě požádali George Mimbu, aby pomohl identifikovat mrtvé, protože tak dobře znal zaměstnance velvyslanectví. Tělo jedné ženy je tak rozbité, že k poznání jsou jen její krví nasáklé šaty. George už tyhle šaty viděl. Patří ženě, která ho žádala, aby jí koupil nějaké nové. Ta mrtvá je jeho kamarádka Lucy. Bombový atentát na velvyslanectví v Nairobi je nejničivější teroristické zvěrstvo, které kdy zasáhlo Afriku. Ale kdo to udělal? Proč zemřelo tolik lidí? A udeří atentátníci znovu? Když teď vrátíme události toho osudného dne a důkladně se seznámíme s vyšetřováním, můžeme odhalit, co se skutečně stalo. Zvláštní agent Don Seitleben je vedoucím vyšetřovatelem forenzního týmu, který je vyslán, aby pomohl agentům FBI v terénu. Don pracoval na velkých teroristických útocích, jako byly bombové atentáty v Oklahoma City a ve Světovém obchodním centru v roce 1993. Když jsem se tehdy ráno vzbudil, pustil jsem si zprávy a viděl jsem záběry z Nairobi i z Dar es Salaamu. A věděl jsem, že někdo ten den pojede do Afriky. Kvůli technickým problémům s letadlem trvá 2 dny, než se Don a jeho tým dostanou ze základny ve Washingtonu DC do Nairobi. Přesto, když dorazí na místo, stále to tam překypuje činností. Všude byli záchranáři, stále vytahovali lidi ze sutin. Věděl jsem, že mým úkolem je nepřekážet jim. Než budou moci Don a jeho tým začít sbírat důkazy, musí počkat, až se místo vyklidí. Je to frustrující, ale z předchozích zkušeností Don ví, že ten čas se dá využít k tomu, aby získali celkový přehled o situaci. Je to trochu jako mozaika. Když se na ně díváte zblízka, je to jen seskupení barevných kousků, ale když ustoupíte dál, začnete vidět tvar obrazu. Při pohledu na škody zhora je jasné, že na tak rozsáhlou zkázu bylo třeba opravdu pořádné bomby. V Donových očích je to samo o sobě stopa. Jediný reálný způsob, jak se dá dostat takové množství výbušnin na místo výbuchu, je dopravit to velkým vozem, třeba náklaďákem. Taková bomba nechává na místě činu několik důležitých stop, které by mohly vést přímo k vrahům. Donův tým nejprve potřebuje udělat stěry, a to co nejdříve. To pomůže vyšetřovatelům určit, jaký druh výbušniny byl použit. Pokud je to, řekněme, TNT, vedlo by to vyšetřovatele jedním směrem, proti doma vyrobené bombě z umělého hnojiva, která by mohla dát úplně jinou sadu stop. Při pohledu na místo vidí Don typ škody, kterou působí výbušniny s vysokou detonační rychlostí, například TNT. Sdělí svůj názor kolegům z FBI. Ale aby se tyhle dojmy potvrdily, vyžádá si to ještě hodně usilovné práce. Důležité také je určit, jak byla bomba odpálena, protože sebevražední atentát by mohl dát hrozné, ale důležité stopy. V tuhle chvíli nevím, jestli jde o sebevražedný atentát, ale pokud ano, myslím, že je alespoň jistá šance, že bychom mohli najít nějaké pozůstatky atentátníka. Atentátníkova DNA by ho mohla spojit s nějakou známou teroristickou buňkou.
Kousky, které z atentátníka zbyly, se dají analyzovat a v souvislosti s dalšími informacemi o atentátníkovi můžou vést k jeho rodině. Ale to chce taky čas. V tuhle chvíli můžou vyšetřovatelé jen začít z kousků skládat obraz toho, co se stalo. Je to opravdu skličující úkol. Jedno z prvních věcí, které vyšetřovatelé udělají, je, že začnou mluvit se svědky. Rychle zjistí, že před hlavním výbuchem bylo slyšet výstřely a malé výbuchy. Pak se objeví další důležitý fakt a potvrdí nejhorší obavy FBI. Předtím, než nákladní vůz explodoval, viděli od něj utíkat nejméně jednoho teroristu. Atentátník je stále na svobodě a teď běží o to, aby ho našli dřív, než znovu udeří. FBI hledá stopy, které je, jak doufají, dovedou k teroristickému atentátníkovi někde v Nairobi. Don Zeitleben je vedoucí forenzní vyšetřovatel týmu FBI. Ví, že odpověď musí dát rychle. Je nutné, aby Don zjistil, jaký typ nákladního auta byl při atentátu použit a odkud přijel. Protože to je důležitá forenzní stopa k mužům, kteří útok naplánovali. Dát to nákladní auto dohromady ale nebude snadné. Donův tým bude muset probrat více než 600 součástí aut, které jsou v troskách roztroušené. Vyšetřovatelé hledají jehlu v kupce sena. Ve skutečnosti spíš hledají jehlu v kupce jehel, protože všechno jsou tady úlomky, všechno je pokroucený kov. A to není to jediné, co musí najít. Don je pod obrovským tlakem, aby našel zbraň, kterou atentátníci na místě použili. No, moje první reakce je, jak mám najít důkaz střelby na místě výbuchu velké bomby. To je prostě blbost. Don se rozhodne, že potřebuje dostat důkazy z místa činu na místo, kde se jimi může začít se svým týmem probírat. Nařídí, aby buldozery trosky nabrali a převezli je na železniční nádraží přes ulici. Jediný problém je, že si teď musí poradit s horlivými kenskými cestujícími, kteří cestou do práce šlapou po důkazech. Myslím, že tým byl trochu zastrašený rozsahem toho úkolu a tím, jak těžké bylo organizačně zařídit, aby byl ten úkol splněn. Ale Donův tým tvoří profesionálové a tak se rychle pustí do důležitého úkolu identifikovat nákladní vůz. Zdá se, že je nemožné úkol splnit. Ale za ta léta Don a jeho kolegové sami nechali vybuchnout pár nákladňáků. Naše jednotka prováděla řadu testů, abychom viděli, jaký je účinek exploze, velké exploze na vůz. Tohle je pár kousků, které jsme z těch testů získali. Skutečně nám pomůžou pochopit, jak dochází ke škodě na tom vozidle proti škodě na ostatních věcech, které jsou kolem. Don ví, že kovové součásti vozu reagují různě podle vzdálenosti od bomby. Tenhle kus byl ve skutečnosti asi 15-20 metrů od výbuchu. Takže vidíte, kam byl výbuch zaměřen, jak tlaková vlna tenhle kus kovu roztrhla. Ale roztrhla ho v jednom směru oproti tomuhle kusu, který je vlastně obtočený kolem toho, kudy výbuch šel. To umožní Donovi a jeho týmu určit, které z tisíců kusů trosek pocházejí spíš z nákladňáku s bombou, než z vozu poblíž. Když začnou hledat, rychle najdou kusy, které jasně pocházejí z nákladňáku s bombou. Současně nejméně 3 očití svědkové mohou identifikovat vůz, který viděli u brány. Je to vůz Kentr. Takže jsem se logicky zeptal, co je to vůz Kentr. Ukázalo se, že je to výrobek Mitsubishi. Mitsubishi Kentr je v Keni běžný vůz. Ale kusy z nákladního vozu, které nachází Donův tým, nepocházejí z Kentru. Don je naprosto zmatený. Takže zkoumám špatné kusy? Ale z forenzního hlediska jsou to jasně kusy a úlomky, které byly z vozu s bombou. Důkazy, které Don nachází, jdou proti všemu, co mu říkají lidé. Mohly by být metody FBI špatné? Ale v té beznaději jsou tu i dobré zprávy. Proti všem předpokladům nachází Donův tým mezi troskami část pistole. Musí to být zbraň, kterou použil atentátník, protože strážní nebyli ozbrojeni. Je to kus horní části zbraně.
Pokud se dá vystopovat k majitelům, poskytne důležitou stopu k teroristům. To by mohl být ten zásadní objev, který hledali. Stačí jim výrobní číslo. Bohužel na téhle části zbraně žádné výrobní číslo není. To je drtivá rána. Bez nějakého identifikačního čísla Don nemůže pistoli k majiteli vystopovat. A když ji nemůže vystopovat k majiteli, nemá ta zbraň pro ně žádnou cenu. Zdá se, že Donovi nic nevychází. Jakoby nestačily překážky u nákladního auta a pistole, teď je Donovi naprosto jasné, že nebude možné odebrat atentátníkovi DNA. Bohužel množství obětí v Nairobi nám zcela zabránilo v tom, abychom dokázali najít kusy, které by mohly být ze sebevražedného atentátníka. Forenzní vyšetřování předhazuje víc otázek než odpovědí. Mají atentátníka na útěku, zbraň, která jim nepomůže, a záhadný vůz, který prostě nedokážou přesně určit. Zvlášť znepokojivý je problém s nákladním vozem. Don nemůže pochopit, proč všichni říkají, že to byl Mitsubishi Kentr, když mezi troskami žádné kusy Kentru nejsou. V zoufalství pozve místního prodejce aut, aby zkusil, jestli mu pomůže kusy identifikovat. Prodejce potvrzuje jeho nejhorší obavy. Kusy nákladního vozu s bombou vůbec nejsou Mitsubishi. Proč v tom případě všichni říkají, že to byl Mitsubishi Kentr, diví se Don. Záhadu vyřeší náhodná poznámka. Ukáže se, že v Nairobi se všem takovým vozům říká Kentr. Je to taková zkratka, takže se vyplatí přijít s jistými místními znalostmi. Ale přesto jsou důkazy, které mají rozporné a výpovědi očitých svědků nepomáhají. Někteří říkali, že je to vůz s řízením vlevo, jiní říkali, že je to vůz s řízením vpravo. A jako forenzní vědec musím tedy najít něco, co skutečně dokáže, jestli je to tak či tak. Tahle důležitá informace pomůže Donovi zúžit pátrání. Obrátí pozornost k jednomu z nalezených kusů. Páky řízení. Tahle součást je u vozu vepředu. A když má vůz řízení vpravo, je namontována jedním směrem, když má řízení vlevo, je namontována opačně. Páka řízení z místa výbuchu je z jedné strany poškozena, což naznačuje, že mířila vpravo. To dokázalo, že to byl vůz s řízením vpravo. Tak jsem aspoň mohl přispět tím, že jsem řekl, přestaňte hledat vozy s řízením vlevo. Přes Donovu dobrou práci tým stále tápe. Když nedokážou určit, jaký typ vozu to je, bude z jejich nadějné forenzní stopy jen slepá ulička. Pak přijde místní úředník s kusem nákladního auta, který doslova spadl z nebe. Při výbuchu mu přistál na stole. A mimořádné štěstí je, že je na něm výrobní číslo vozu. Jeho jen část, ale stačí, aby identifikovalo vůz ne jako Mitsubishi Kentr, ale jako velmi podobný vůz Toyota Dyna. Průlomový objev nasměruje vyšetřovatele do přístavu Mombasa, 500 km jižně od Nairobi, kam se takové vozy dovážejí. Ale aby vystupovali právě tenhle vůz, budou muset vyšetřovatelé projít všechny doklady o dovozu nákladních vozů Toyota za několik minulých měsíců. Musí probrat krabice papíru. Nakonec se jejich vytrvalost vyplatí. Vystupují vůz k farmáři z drůbeží farmy v Mombase, který ho prodal muži jménem Ahmed Svedan. Ale jméno Ahmed Svedan FBI nic neříká. Bez dalších informací je nákladní vůz už dál nedovede. Vyšetřovatelé se budou muset podívat po stopách jinde. Naštěstí mají na své straně oprávněný hněv keňských lidí. This is an attack on Kenya. Je to útok na Keňu a většina obětí jsou Keňané. A všichni policisté v Keni tomu chtějí přijít na kloub. Je to nepřijatelné. Teď do toho vstupují keňské policejní síly. Všichni jsme domorodci, takže rozumíme našim lidem a jejich chování lépe. Peter Embuvi je náměstek ředitele kriminální policie v Nairobi. Ví, že jeho lidé musí toho atentátníka rychle najít. Také ví, že je to téměř nesplnitelný úkol. Jak může v tomhle tavícím kotli téměř 2 milionů lidí dopadnout anonymního uprchlíka? Naštěstí má keňskou veřejnost na své straně.
Hlavně myslím, že Keňané by byli velmi zklamáni, protože tu jsou nevinní Keňané, kteří úplně bezdůvodně přišli o život. Tak jsme začali dostávat výborné informace od veřejnosti. Jedna přichází z naprosto nepravděpodobného místa, z místní nemocnice s názvem MP Shah. Tady uklízeč, který vytírá nemocniční toalety, učiní neobvyklý objev. V toaletě najde ukryté 3 náboje, které byly pečlivě opilovány, aby se hodily do pistoleráže 0,380. Najednou dostane význam ten kus zbraně, který Donův tým našel na místě. Je to část, která patří k automatické beretě ráže 0,380. Naši experti na zbraně nemůžou teď říct, že tyhle náboje byly v té zbrani, ale přesto si myslím, že je to dost přesvědčivý důkaz, abychom mohli říct, že ten muž měl ty náboje u sebe a že jsme našli zbraň, do které se ty náboje mohly hodit. Je to tenká stopa, ale znamená, že vyšetřovatelé se začnou zajímat o všechny podezřelé osoby, které mohly v den atentátu nemocnici navštívit. O pár dní později dostane kenská policie tip, který je dovede do místního hotelu. Když toho člověka v jeho pokoji zatknou, najdou potvrzení o přijetí v MP Shah na falešné jméno Khalid Saleh, což dokazuje, že byl ošetřen v té nemocnici, kde se našly kulky. Byli jsme přesvědčeni, že máme toho pravého, jo. Nikdo neví, kdo ten člověk je, ale očitý svědek ho jasně identifikuje jako teroristu, který prchal z místa výbuchu. Při výslechu dozná svou účast na bombovém spiknutí. Je jedním ze dvou sebevražedných atentátníků vycvičených v Pakistánu pro útok na velvyslanectví v Nairobi. Jedno z jeho mnoha jmén je Al O'Halley. A FBI se rozhodne, že ho bude nazývat tímhle jménem. Al O'Halley jim řekne, že byl spolujezdcem v tom nákladním autě. Řídil jiný terorista jménem Azam a ten odpálil bombu. Hlavním úkolem Al O'Halleyho bylo z pistolí přinutit strážné otevřít bránu. Azam by pak předtím, než odpálí bombu, vyjel s vozem co nejblíže k velvyslanectví. A kdyby se Azámovi nepodařilo bombu odpálit, Al O'Halley by ji odpálil tím, že by hodil na zadní část vozu granát. Ale Al O'Halley byl jen pěšák. Ve svém doznání prozradí i jméno organizace, která ho naverbovala. Organizace, která ten hrozný čin naplánovala. To jméno je Al-Qaida. V roce 1998 je Al-Qaida velmi pochybná organizace a její vůdce Usáma bin Ládin zatím nebyl vyzdvižen do role veřejného nepřítele číslo jedna. Usáma bin Ládin nebyl tehdy moc známý a Al-Qaidu znali jen lidé v tajných službách a na ministerstvu zahraničí jako zdroj financí pro teroristické akce, ne jako pachatele teroristických akcí. Ale tajné služby Spojených států se mýlily. V únoru 1998 vydal Usáma bin Ládin fatvu, vyhlašující, že je povinností všech muslimů zabíjet Američany v každé zemi, kde mohou. Al-Qaida přecházela do ofenzivy. FBI teď ví, že hledají buňku Al-Qaida, která operuje v Nairobi. Mají pěšáka, který provedl bombový útok, ale ještě potřebují vyplašit jeho pány. Muže, kteří to zvěrstvo naplánovali. Ještě když je Al O'Halley vyšetřován v policejní vazbě, zavede další typ vyšetřovatele na zcela nepravděpodobné místo do exkluzivní předměstské zástavby na okraji Nairobi, známé jako rezidence Runda. Na místo je vyslán Donův tým. Pokud v domě najdou zbytky bomby, může to být spojovací článek mezi Al O'Halleym a místem výbuchu. Vešli jsme do hlavního vchodu rezidence Runda a první, čeho jsem si všiml, byl ten pach. Byl to pach úklidových a čistících prostředků. Někdo prošel celý dům od zhora až dolů a snažil se uklidit, ale všechno neotřeli. Určitě neočistili horní hrany dveří, takže na těch místech uděláme stěry. Donův tým sbírá důkazy z řady neuvěřitelných míst, které by teroristy třeba nenapadlo umít.
všechno uzavřou do vzduchotěsných sáčků a pošlou to na ústředí FBI do Washingtonu DC. Chemikům v laboratoři FBI potrvá měsíce, než při hledání forenzního důkazu na podporu Al O'Hallyho doznání proberou všechny podklady. Zatím zůstává nezodpovězená další důležitá otázka. Terčem útoku bylo americké velvyslanectví. Proč to v tom případě zbouralo dům u Fundy a způsobilo tak zničující ztráty na životech? Dům u Fundy v sousedství neměl s velvyslanectvím nic společného. Byla to obyčejná budova a nebyla postavena speciálně, aby odolala tlakové vlně masivní exploze. Když řidič nákladňáku bombu odpálil, tlaková vlna vtrhla plnou silou na dům, vnitřní zdi se složily jako domino a konstrukce se rozpadla. Na rozdíl od domu u Fundy dokázalo velvyslanectví výbuchu bomby odolat a konstrukce vydržela nedotčená. Ovšem tlaková vlna vyrazila okna, prohnala se zadní části budovy a zničila všechno, co jí stálo v cestě. Tohle se nemělo stát. Podle předpisů Ministerstva zahraničí Spojených států mají mít všechna velvyslanectví ochranou zónu 30 metrů k místu strážných pro případ jakéhokoliv teroristického bombového útoku. Je to kvůli tomu, že testy ukázaly, že jak se šíří tlaková vlna, síla výbuchu postupně slábne. Velvyslanectví v Nairobi bylo postaveno předtím, než začaly tyto předpisy platit. Kdyby tam byla ta doporučená vzdálenost, výbuch by neudělal uvnitř takové škody. A kdyby byla brána 30 metrů od všech ostatních budov, nebyl by výbuch ani tak silný, aby zdemoloval dům u Fundy. Dlouho před útokem velvyslankyně Prudence Bushnellová opakovaně vyjadřovala své znepokojení nad zranitelností ambasády. Od první chvíle, kdy jsem do velvyslanectví vešla, jsem věděla, jaké je tu nebezpečí. Ministerstvo zahraničí plánovalo vyčlenit peníze na úpravy budov a já jsem navrhovala to, co mi přišlo jako dobrý nápad. Vzít ty peníze, prodat ten dům a přestěhovat se na bezpečnější místo. Ale velvyslanectví nebylo považováno za vysoce ohrožené teroristickými činy a její žádost byla zamítnuta. FBI teď ví, že ve východní Africe operuje buňka Al-Qaida. Chytili muže, který provedl bombový útok, ale muži, kteří ho poslali, jsou ještě na svobodě. Mohou forenzní důkazy, které analyzují ve Washingtonu, dát stopu k těmto mužům, než znovu udeří? FBI hledá spojovací článek mezi skrýší výrobců bomby v rezidenci Runda a místem bombového atentátu v Nairobi. V laboratořích FBI ve Washingtonu chemici zkoumají materiál spektrometrem a provádějí nejrůznější chemické analýzy. To jim umožní oddělit jednotlivé prvky a s určitostí říct, jaké chemické stopy v usazeninách byly. Ve zbytcích najdou stopy TNT, další komerční výbušniny PETN a hliníku. Stejné prvky, které se našly ve vzorcích z místa výbuchu. Tohle už jsem viděl. Existují návody, které vyžadují přidat do jiných výbušnin hliník, čímž je nálož výbušnější a vražednější. Tím je dáno konečné forenzní potvrzení pro svědectví Al O'Hallyho. Umožní to FBI dát dohromady neprůstřelné důkazy proti atentátníkovi a jeho dvěma komplicům ve vazbě. Když teď vrátíme události toho osudného dne a budeme sledovat důkazy objevené v průběhu intenzivního vyšetřování, můžeme konečně odhalit, jak Al-Qaida provedla svůj čin. První velký mezinárodní teroristický čin. Bombový atentát na velvyslanectví v Nairobi. 2. srpna 1998, 5 dní před katastrofou. Al O'Halli, terorista Al-Qaidi, přijíždí do Nairobi. Přijede za ním jeho pomahač, který ho odveze do skrýše výrobců bomby v rezidenci Runda 43. Tady výrobci právě bombu dokončují. 4 dny před katastrofou. Z výcvikového tábora Al-Qaidi v Pakistánu přijíždí Azam.
bude řídit smrtonosný vůz. 3 dny před katastrofou. Al Ouhali si obhlíží velvyslanectví. 7. srpna 1998. 54 minuty před katastrofou. Z rezidence Runda 43 vyjíždí nákladní vůz naložený 3 tunami výbušniny smíšené s hliníkem. Al Ouhali má v bundě pistoli, kterou chce vytáhnout na strážné, a na opasku má 4 ruční granáty, které musí použít, aby vyklidil prostor a odpálil vůz, kdyby se to Azámovi nepodařilo. Azám mu řekne, že bunda mu bude při házení granátu překážet, takže Al Ouhali si ji sundá. 29 minut do katastrofy. Nákladní auto dojíždí k poslednímu kruhovému objezdu a odbočuje do ulice, kde je velvyslanectví. Jede po silnici a vyjede k prostoru velvyslanectví, kde se skřípěním zastaví před spuštěnou závorou. Al Ouhali vyskočí z vozu, aby zastrašil strážné, ale ve spěchu zapomněl bundu s pistolí. Bez ní může strážným vyhrožovat jen slovně. Když odmítnou otevřít bránu, běží zpátky k vozu a řekne Azámovi, aby použil zbraň. Plán se mu vymknul z rukou a tak se Al Ouhali omezí na házení ručních granátů na všechny strany. Krutou ironií přiláká hluk z objektu velvyslanectví pozornost ve všech domech okolo. Místní úředníci se zhlukují u oken, aby se podívali, co se děje. Al Ouhali zpanikaří a dá se na útěk. Síla exploze rozbije všechna okna v okruhu 3 bloků. Tisíce lidí utrpí strašlivá zranění, protože hluk granátu je přitáhl k oknům, která je roztrhala na kusy. Tlaková vlna roztrhne dům u fundy v sousedství, poboří jeho vnitřní zdi a způsobí jeho zřícení. Prožene se velvyslanectvím. Když se prach usadí, více než 4000 lidí je zraněno a dalších 213 zemřelo. Z toho 12 Američanů. V Tanzánii je dalších 11 zabitých a 85 zraněných. Al Ouhali přežije výbuch, ale utrpěl zranění na zádech. Omámený se odbelhá z místa výbuchu do nemocnice. Tady odhodí všechny důkazy, které by ho usvědčily. Pět dní na to je zatčen. Al Ouhali a 3 další společníci jsou v Americe souzeni a odsouzeni. George Mimba svědčí v jejich procesu. Nejvíc ho rozčílí, že teroristé neprojeví žádnou lítost. Myslím, že něco je špatně. Je tu něco hlubšího, než co vidíme. A rád bych, aby někdo pronikl ke kořenům a zjistil proč. Pro Prudence Bushnellovou je jedna z tragédií tohoto atentátu v tom, že jejímu varování nebyla věnována řádná pozornost. Prostě jsme nezjistili dost o tom, jak Al-Kaida operuje. Ani sílu jejich nenávisti k nám a jejich ochotu podniknout mimořádné kroky, aby zabili Američany. O 3 roky později se zničujícími důsledky ukázalo, že měla pravdu. Když pozornosti zpravodajských služeb USA unikly náznaky toho, že Al-Kaida udeří přímo v srdci Ameriky, výsledkem byla katastrofa. Na pozemku nového velvyslanectví Spojených států, které bylo postaveno na okraji Nairobi, stojí teď pomník. Poučení z roku 1998 znamená, že všechna nová velvyslanectví, jako je tohle, důsledně splňují bezpečnostní parametry Ministerstva zahraničí Spojených států. Místo, kde bývalo staré velvyslanectví, bylo také proměněno v památný park. Připomíná nám, že neopěvovaní hrdinové války proti terorismu jsou obyčejní lidé jako George Mimba. Lidé, kteří nikomu neublížili. Ale když udeřil teror, dělali, co bylo třeba. A stále je pronásledují ty vteřiny před katastrofou.
České znění ve studiu Barrandov v roce 2008 vyrobila CED21 společnost s ručením omezeným.